Transylvánia, dobrý, mě to nezajímá. 1438, ty vole, já myslím, že bychom se měli méně strachovat o nějaký zase hrad, ty vole. Když tady máme všude mor, pičo. Dobrý, můžu jako... Tak víš co, třeba je to ta ježibaba, vole, kterou považovali za to, že tam mor vytvořil. Dobrý, kde byl ten Dong, Karo, najdi ho, já jsem ho nenašel minule. Jaký dom? No, aby jsme Jo, otevřeli ty nic. vrata, vole, koňo, Dobra. vole, ty koňo. To je kdo, to je kdo? Počkej, musíš kliknout tady na to. Já mám černo, kluci. Já jsem v černotě, actual. Já... Reset charakter. Pičou, mě vybuchl granát asi. This picture makes me feel like I'm not co? Je první puzzle je hotový. To jsem zajebal já z mrde, vole, tady hlídám já. Proč by si dělal peasanta? Jdi doprava, Alexi, tady doprava, Alex. To je Joker. Můžu? Ne, ale Alex, otevři to. To vlastně tři mentálně zaostalí ty vole, insane kokoti ty vole v nějakým... Kamu, my jsme největší schizofrenici, Alex, jdi. Prostě couvej, v pohodě. V pohodě. Jak že ty vole ve 2 hodiny ráno hledám trpaslík. To nebylo, je to zavolal. Já jí píknu. Dobrý, tak jdi. Že nevyleze. Prosím vám se neotáčí. Já jenom mi to dal jumpscare ty vole, ale Prosím já vás se... jsem... Ne, Já jsem Melek, já se zamiloval, kde? OJ, Alexi. Oh shit, může nás spam! Proč je na... Dobrý, pojď, on je klues, koukej se, ona teďkom zajde do svý díry. Víš to? Ok, nejde do díry, nejde do díry, nejde do díry. Actual white Putin, ty vole. Jdu jí rýdně, tak já jdu za prdělí. Jo, dobrý. A co máme dělat, ale? Tady já Svítí huba, ty už svítí huba. Jdeme dál, Alexi, děj, ale rychle. Kamo, přísám vyleze z toho rohu. Já to musím zdokumentovat, Kluci, já jsem kámo, já jsem dokumentární studio v Iráku, jo, kluci, na mě nikdo nemůže. Twix prostě, vole, držubu. Co je? Proč zdrháš? Ne. Jak ne? My jsme prostě pičo 3 Walter Whiteové, Asi. Ale v roku 14, kámo, našejkme třeba jednociferný, kámo, a půl, ty vole. 20, jako. 23, jakože to je jediný důvod, proč tady jsme reálně prostě. A hantíme trpaslíky prostě, vole. No. To bylo, vole. Já jsem zařval, já jsem se zamaloval, kde? Já taky, v pohodě. I'm not interested in sleep. To je prostě nevidíme treska zad. Rock taktika. No, trošku pičo, skizo moment. To je prostě Lady Demetreska za 50 let jako. No, byla starší. Babička. Oh fuck, ok. Uzrej! Uzrej, Dima! Dobrý, pojď na blokádu, baza. Ty, Dobrý, pojď, Kudy, proč já? Dobrý, Já nevím, ach jo, dobrý, jdeme. Pelpka switch, ale s ní nejde interagovat, co jste to už udělali. Co máme dělat? Jo, tam ti píše, jestli to chce nahoru, dolů nebo doleva doprava. No, už to tam není, víš, to je ten problém. No, ale tady budou ještě určitě další. My jsme mohli otevřít. Ale tak já jdu zpátky, právě se bojím, že ona se už vrátí jako sem k sobě. Kámo, jestli se objeví tady, já hodím šelmu. Že semka nejde. Ok, jde. Nejde. Ne.
Nemůžeš, maminko, nemůžeš! Koukej se na stream, Karo, koukej se na stream! Alex je mimo, Alex je v limbu z toho. Počkej, já ho strčím do dead zóny, já ho strčím do dead zóny. Počkej, jaký dead zóny? Tam, Co? kde jde nová bariéru, víš co? Jo. Hej, ale já nevím co teď, vole, kam máme, co Já máme nevím, dělat, kamo, já co? nevím, nemáme jít třeba doleva jako? Kamo, přísám, vyleze z tohohle rohu. Vyleze z tohohle rohu a já se poseru. Kde já, Karo, kde jsi? Ty jsi šel dopředu? Jo, prosím, ať tady není. Dobrý. Karo, ne, jdi ode mě, jdi ode mě, jdi ode já mě. jsi šel doleva? Říkám ti, jdi ode mě. Karo! Prosím! Karo, kde jsi? Ty jsi šel do první chodby? Kde jsi? Jdu od tebe, jdi do piči, jdi do piči. Kristiane. Jdem. No. Kámo, ty vole. Našel jsi Mami! vzadu. Ale je to jedno, ale prostě... Já jsi šel jak zařevala, ty vole. Dobrý. Hej, a já jsem, Jeriko! a já jsem jako kde do prdele. Rychle to. Jeriko! Alexi, Jo, počkej, mám tu lepku, mám tu poslední lepku. Mám tu poslední lepku, počkej. já jsem tě zabil, Alexi! Počkej, Jsi to trošku přebustil. kamo, já se taky, počkej. Deep Castle, Kurima. Kdo je tamhle to? Kdo tam je? Kam se bude tady, já přísám, že zařvu. Ty jsi debil, co se Plešou. Ale jako Actual, trvá. Ne, jdi odsaď, jdi do píči. A já teda mám jeřveš krásně, pojď sem. Oh! Ty vole, jestli sem zavedeš, ať Kristiane, ti zabiju. To pojď, počkej, ona půjde doleva. Já A jsem pak- byl bait. Brtka, ta hra, ty vole. To je hrozně goofy, ty vole. Počkej. Oh fuck. Tak A kde je? Já potřebuji, počkej, tady ty dveře, tady. Ona prostě piknula roh a pak šlo za mnou, jako to je... Počkej, ale jaký dveře teďka? Tady, na konci Jo, asi. ty bedroom, jo, pravda. A on řekl, že nechce šláfovat, víš? At least to bedroom, I'm not... Oh fuck you prostě, vádě do piči. Já možná vím, kde je, Karo. Víš? Asi jo. Ty vás posady. Ne, počkej, co to tady svítí, kurva? A Karo. Svíčka. Karo. A Karo. Ne. Máš tiket teď byl. Debil, ty jsi debile, ty jsi čurák. Roh taktika. Roh taktika, dělej. Dělej zdrej! Dělej mi do píči zdrej. Já prostě ji budu dát za tebou, Kam Karo. máme jít? Nevím, ale ten pas je hotovej teďka, takže... Tady myslím možná. Jo, to je silně možný. Fajn, ty Jo, to jo, stoupne. tohle, jo. Ne. Mě to portlo do tvojich ksichtů. Já jsem viděl, no. Ty vole, tady dál. Počkej, pojďte zpátky. Já jsem Vidíte slyšel... tam je to v okno, u té lampy, tam je spoustu vtipných znaků, jako milý nepřátelství. Kde? Já to taky vidím. O můj bože. Větr díky přátelství. Já už jenom vidím v tom editu, jak tam začnou pomale se zesilovat ten Schmittler jeho Wikipedie, ty vole, Alexi. Jak dostal ten info? Počkej, on umřel? Co jsi zač? Čím to je to? Apply. 9. Ne, to je... Ty píčo. 6, Taky 6. bastoval, vole. Co to Šest. má být jako, když jsem na to čuměl? Jak to můžu... Potřebuješ najít si obraz. Já myslím, že jsem získal... Co? Co? On to umí chodit? No Jo, shit, ono- Sherlock. Tady nějaká žirafa. Má koule? Už Tady jste je- zjistil ten kód, nebo? Ne, Ta ne, žirafa tady je nemá ale cool. koule. To není žirafa, Tady- to je... Pojďte se na ten kód, myslíte, že to je ono?
No. Jo, dobrý, mám to easy. Shit. Já, gufíku bystre. Tohle je. Jsou nějaký chipsy. A tempo. Templus Razorbák. Ne. Finish Castle Incident Award, mě to nezajímá. Jak dám report, jak vás reportnu? Za to, jestli byl náhodou. Protože tam je ještě jedno, nebo něco. Bullying, akorát tě nahlašuju za bullying. Jde pro 4 kluci. Zavoláme Karla IV. za námi. Myslíte si, že Karel IV. Ne, a co nejde, my chceme sami. Myslíte si, že Karel IV. tak byl Ne, čtvrtý? ne. Nejdeš sem, ne! Dobrý. Co myslím, vole? Sovětská relikvie, aha, ok. When this game contains the... What the fuck? Co s tím to loadingem? přečetl. Dobře se to přečet. Co s tím... Co to? Soviet Relic Chronicles by Apparition Pictures. Co se děje? Sovětská relikvie. What the fuck? You have to... Kam my jsme v Černobylu? Abo ty tady bys byl zasraná mucha, vole. Ty vole, cirkuní na sebe, ty vole! Ty jsi mucha, on je mucha, my jsme mucha. Alexe, že vypadáš jak mucha, že vypadá jak mucha a stejně jako Akra. Že vypadá jako mucha, vole. Vypadá jak No mravenečí. fakt moucha, pičo. Ale Alexi. Když se koukneš z toho postiru, kámo, ze strany, ty vole. No fakt, ty vole. Stej, prostě, že? Kurva, ty půs, stůj. Počkej, já potřebuji. Nějakou dobrou pozici, počkej. Jo, dobře, tak je to dobrý. Fotograf zasranej, vole. No a Karol, otoč se na nás, otoč se na nás, takový tím hot, jako, jak se tak... Čo? To je prostě geniální, to je geniální na gif, kámo, že bys tam zajebal. Jo, no, prostě. Ty kozy zmizu! Koko celenku, vole. No mi světšil Hemru, vole, hajzlovéní, vole. Co to bylo? Jdem. Laboratoř je opuštěná, holy shit. Alex, že to jak Be Černobyl. careful, proč Dobře, careful všechno opuštěno? Dobře, a tady to vypadá, vole, víc jakože to. Tady je skeleton. O, Dneska to, O. Oh shit, co to je? už má nohy. On má 4 nohy. Kámo, je trošku žilnatej, kámo, ty vole. Ten je tam svítil, já jsem na to no fakt, tam mám baterku, právě klutěte. Kam jdu, Akar, Ne, Pič, nebudu, co to nebudu, bylo? Máte baterku? no. Bludiště, jo, fuck, oh. Však se drž jenom pravý, vole. Ne. Plank, jako třeba vylíz to asi ne, co. WTF, to nás to hejbe. Dobrý, tak ale Alex šel doprava, jdu doleva. Co? Je, OK, u mě, Dám. do piči. Bubák za námi přijde, jo? Bubák, kluci, Bubák přijde, jo? Tudy ne! Okay. He's a shit. Deep. Ty vole, koho to vylezl přímo z rohu, já jsem se lekl jak debil. Arfán za mnou, jo, poslední. Dobrý, můžu. Pičo. Ale ten první byl dobrý, ten druhý byl takovej. A ten první byl ještě lepší. Protože tam prostě od začátku nás hantila, víš co.